Já bych to nepotřeboval, ale chápu lidi, kteří to chtějí a myslím si, když se vrátím k tomu Markovi Bendovi, myslím si, že to stojí na něm, že dneska vlastně všechno, jestli bude manželství pro všechny, nebo bude tak jenom otázka jeho. Já to nechápu, protože na tom tak záleží. Fakt je, že někdo když říká tak registrované partnerství, registrují se auta něco. Já si myslím, že to nikomu neublíží, rozhodně to neublíží tradiční rodině. já si myslím, že každý z nás ví, co mu voní, jestli pipinka nebo Pindík. <laughs> Když to, to, to většinou víme, asi budou lidi, kteří to neví, tak těch je mi líto.